Krásný den, milí diváci. Mám velkou čest přivítat ve studiu dvě vzácné dámy i vzácné téma. Lilie Kousnoudinová. Dobrý den. Dobrý den, buďte u nás vítána. Amerika Bokounová-Krepčíková. Dobrý den. Buďte u nás vítána. Vzácné téma kněžství, kněžky a veškerá ta spiritualita, která ke kněžce patří. Nesmírně se na to téma těším. Takže, milé dámy, můžu vám předat slovo. Děkuji. Děkuji za slovo. Kněžka je velice provokující pro spoustu lidí. Často si pod tím představujeme něco z fantasy románu, nebo, nedej bože, občas i díky té nešťastné lingvistické konotaci vzniká otázka, zdá to nesouvisí s knižkou lásky. Někdo se pod tím představí samozřejmě řádovou sestru, ostatně často dostáváme otázku, a můžete se vdávat, můžete mít děti, nebo musíte být celibát, to vlastně, že se tam člověk představí jeptišku. Že? Ale ve finále kněžka je ženská podoba kněze, to vlastně žena, která nese určitou duchovní autoritu, což může taky znít velmi děsivým, na to nejsme zvyklí. V dnešní době, byť samozřejmě historicky, jak v tom slovanském, tak v tom keltském světě víme a známe, že ženy měly vůdcovské pozice nejen, ale i ve spirituálním životě svých kmenů, že jo, svých vesnic. A zároveň čistě prakticky to, co kněžka nabízí, jsou rituály a ceremonie. A to vlastně všichni velmi dobře známe. Narodí se dítě, přivítáme dítě, že jo, svatba, pro někoho třeba občas i rozvod, jo, předporodní rituál, poporodní rituál. Takže rituály, které dobře známe, například to, ta svatba, ale potom i rituály, které znají některé ještě domorodé společnosti, existovaly v minulosti, ale v dnešní době často velice scházejí a ty často souvisí právě s plodností. Takže předporodní, poporodní, první menstruace, naopak období přechodu, vlastně uctění důležitých mezníků životního cyklu, přechodové rituály. Pochopitelně existují potom ještě sezónní rituály, takže oslava vlastně toho, jak se točí rok, plodnosti zemi, anebo každodenní rituály, to jsou taky fascinující témata, ale ty přechodové, bych řekla, že to je to, co je fakt v dnešní době nesmírně důležitý. A taky často to, co chybí. Obzvlášť rituály, takové ty cesty k dospělosti, jo, stezky dospělosti. A víme, že i v dnešní době občas se zachovaly a z dřívějších dob máme nějaké záznamy o tom, že například kluk se vyhnal z vesnice a než se vrátil s nějakým tím úlovkem, jo, nebo než dokázal sám promeditovat nebo prostě prosedět, třeba i klepající se strachem, ale přežít, jo, 3 noci v divočině, tak se nemohl vrátit. Jo, že vlastně existoval nějaký ritualizovaný způsob, jak konfrontovat mladého člověka s jeho strachem, z jeho, tam, kde on vnímá svoje omezení, aby to dokázal překonat a vyrůst. A my k tomu používáme, samozřejmě nikoho neděsíme jako živýma gepardama, ale velmi ráda k tomu například používám chůzi po uhlích, po uhlíkách nebo střepech, lámání šípu krku. To jsou podle mě takové krásné způsoby, které jsou velmi bezpečné, ale zároveň opravdu vzbuzují ten reálný strach a reálný pocit, to nejde. To nejde. Takže potom, když ten reálný pocit, to nejde, překonáme kor v tom mystickém rituálním kontextu, že to není jenom takový ten hec jako korporátní a teď všichni jdeme, jako to má svoje místo. Ale myslím si, že často tomu schází určitá hloubka, kterou tam můžeme dát tím, že je tam nějaká příprava, úcta, modlitba, má to kontext, má to vlastně záměr a potom skutečně můžeme poskytnout tomu danému jedinci prostor v sobě něco překonat a dostat se do jiného bodu, vyrůst. A mám velikou radost, že vlastně je to 8. rokem, co tady vedu výcvik kněžek. Máme i další samozřejmě různé výcviky po republice i na Slovensku, které začaly dělat naše žákyně. A máme v dnešní době už je takový docela velký tým lektorek. Jsme 6, jednou z lektorek je právě Miroslava a s ní vedeme právě tyhle ty živelné, takže jakoby uhlí a střepy, jo, takový ty fyzické zkoušky dospělosti, tak zpravidla provázíme spolu. Je to náš 2. ročník a zároveň si myslím, že vlastně má velmi bohaté zkušenosti s i problematickýma lidskýma osudama. Takže jakoby ta změna, která může nastat díky změně vnitřního nastavení, že to je jakoby něco, co i profesně dobře poznala a je jí to velmi blízké. Já bych měla otázku, když teda dospívající, dejme tomu hoch, chce teda přejít tím, nebo projít tím přechodovým rituálem, jestli ta knižka o něj pečuje před i po, jestli ho na to připraví, nemyslím třeba jenom odbourat strachy z toho, ale vůbec celkově, jestli ho na to připraví a potom svým způsobem šoku, který si prožije, nebo ty
obrovské vnitřní přeměně a proměně, jestli zas mu nabídne nějakou takovou tu pečující, pečovatelskou ruku? No, já myslím, že určitě ta příprava a potom ta integrace, ta péče po, jsou naprosto klíčový, protože ten samotný přechod po uhlích může mít, vždycky podle mě má nějaký dopad, ale jestli ten dopad bude naprosto klíčový, anebo jestli bude jenom tak, jako na povrchu se něco malinko pohne, tak to záleží na tom, jak jsme na to připravení a jaké péče po. Ještě chci říct o těch kluků. Já myslím, že je velmi vhodné, aby je vedli starší muži, takže my převážně pracujeme se ženama. A taky to není jenom něco, co můžou dělat mladý holky, byť tam se to taky nabízí, že jo, jakoby, ale v jakýmkoliv bodě, kdy potřebujeme udělat krok odvahy, kde vlastně potřebujeme vykročit, kdy potřebujeme uvěřit, že jsme nějakým způsobem schopní něčeho, u čeho se nejsme jistý, zdáli vůbec to jde, jo, kde ten strach je, tak tam to můžeme aplikovat. Takže my převážně pracujeme se ženskýma skupinama a samozřejmě všech věkových kategorií. Ale právě o tom už vám může povědět víc Miroslava. Mirko, děláte rituály pro jednotlivce i pro skupiny nebo jenom pro skupiny? A jaký všechny rituály? Takže my jako kněžky nás si vlastně může žena nebo muž a nebo společně pár vybrat podle toho, komu jsme sympatický, protože vždycky záleží na tom, aby jsme se nacítili a rituálem procházeli s někým, kdo je nám sympatický, ke komu můžeme cítit důvěru a být otevření. A to se týká vlastně rituálů, které jsou třeba přechodové. Takže to může být třeba svatební rituál, nebo předporodní rituál, nebo porodní rituál, poporodní rituál. Že my vlastně nabízíme tyhle ty přechodové rituály, kde vlastně teda nejvíce pracujeme s ženami, takže i třeba menarché, anebo vlastně po ukončení menstruace, vlastně přechodu, tak také oslavujeme tuhle tu část, že se vlastně zabýváme tím od začátku vývoje té ženy, až vlastně, musím říct, i pro ten poslední, pro to rozloučení, vlastně, že můžeme provázet toho člověka opravdu od začátku života, od porodu, pojmenování a přivítání dítěte přes menarché, potom vlastně, kdy vstupuje do dospělosti, svatební rituál, třeba i rozchodový, až vlastně po ten přechodový a ten poslední, který je vlastně smutečný a je to, že se můžou lidi opravdu rozloučit s člověkem, že to není jako jenom pohřeb, ale že v sobě dokážou si vytvořit tu vzpomínku a s úctou toho člověka propustit v životě. Takže tohle to vlastně můžeme nabídnout jednotlivci. Zároveň děláme různé setkání na oslavy vlastně kola roku, takže i toho období, protože my se napojujeme a žijeme vlastně v souladu s tím měsícem a s rokem. A potom tvoříme pro skupiny žen přechodové rituály. Zároveň tedy máme i výcvik pro kněžky, když chce někdo jakoby vstoupit mezi nás, tak se věnujeme, a to je první ročník, kdy ženy jako procházejí cyklem od Panny po stařenu, kdy procházejí a věnují se vlastně zase zpátky těm rituálům v sobě, napojí se na to svoje tělo, kdy vlastně mají rituál menarche a celý vlastně ten rok prochází těmi rituály, učí se to a napojují se na přírodu a sami na sebe. To je úžasné. Děláte rituály i pro vztahy? Pro páry? Jakože přijde žena s mužem a řekne, my bychom rádi si prošli rituálem zasvěcení pro náš vztah, aby jsme prostě žili v lásce, aby nám to spolu vydrželo. Děláte i tohle? Děláme i tyhle ty rituály a to jsou vlastně svatební, takzvaný hand fasting. A to je vlastně rituál, kterým se spojují ty lidé k sobě a dávají si vzájemně slib. Protože často ty úřední svatby jsou o tom sice velkém veselí a je to důležitý třeba pro právní jako vztahy a další tohle pokračování, co potom je následný. Ale ten rituál je důležitý, aby opravdu si promysleli, že s tím druhým chci být. Opravdu mu chci dát ten slib, který chci splnit. A tím, že tam prochází tím rituálem a na konci se vlastně pomyslně svážou ty ruce a nechává se, sundává se vlastně potom
potom ta mašle, nebo čím si svazují ruce, aby to zůstalo jako pouto a dávají si ten slib a zároveň společně vytvářejí tu hodnotu, kam společně chtějí jít, kam společně chtějí pokračovat. Není to jako, já si vemu tebe, ty mě a prostě ty máš povinnosti a já mám povinnosti, anebo to nebudu plnit. A je to o tom slíbit opravdu vědomě a napojit se na toho druhého společně, kam chceme jít. Jaká je ta naše cesta, že budeme spolu. To si myslím, že je hodně důležité a zapomíná se v životě teďka rozhodně. Na to. Ještě bych měla otázku v rámci těch vztahových rituálů. Jestli, když třeba ten vztah už je v hodně špatném stavu, třeba už to hrozí, nebo to vypadá na rozvod, jestli třeba vás můžou požádat ten vztah zachránit, jestli to existuje, takový rituál pro zachránění nebo obnovy nebo regenerace vztahu. Tady jde vlastně o to, aby oba dva dokázali spolu komunikovat. Samozřejmě je důležité, aby si mohli udělat rituál každý zvlášť, aby se uvědomili opravdu sami, kam chtějí v tom životě jít a zároveň, jestli chtějí jít spolu, což je jako velmi důležité. A samozřejmě můžeme udělat rituál, kdy se obnovuje ten slib. Znova prostě se to nastartuje. Dá se to dělat i po určitých obdobích, kdy vlastně cítíme, že teď je to jako jinak. Třeba předtím jsme byli sami, teď máme dítě a všechno se změnilo. Ano. A můžeme si udělat ten rituál, aby jsme to zase obnovili, protože ta cesta, kterou jsme si předtím představovali, mohla být takhle a teďka je třeba zase takhle. Takže to je jako důležitý pro to partnerství, protože teď je tak uspěchaná doba, že nevnímáme mnohdy jako jeden druhého. Mnohdy nevnímáme sami sebe. A je potřeba se zase napojit a uvědomit si to. Přesně takhle jsem si to představovala. A určitě vás někdy žádají i o radu a takové poradenství. Vlastně cesta knížky spočívá v tom, že nebo já to vidím aspoň tak, jako, že já rozsvěcuju to pomyslné světlo na té cestě života člověka, když už nevidí. Točí se třeba v kruhu a nevidí tu cestu, kudy se má vydat. A to si myslím, že je důležitý, že vlastně propojit se, napojit sám se na sebe, na svůj střed, uvědomit si, kam chci jít, kudy, s kým. Co je jako mým vlastním cílem, jestli si dovolím si splnit svoje sny, a jít za tím. A samozřejmě je důležité se propojovat vlastně i s tím cyklem přírody, protože když jdeme proti němu, tak se nám spoustu věcí nedaří a cítíme se bez energie a unavení a vlastně nevidíme tu cestu. Mnohdy se nám dějou takové věci, kterým nerozumíme, ale přitom jsou proto, aby jsme uviděli a dostali tu zkušenost něco jiného, co nás v tom životě čeká, co se máme naučit. Rozhodně. No a teď, kdybyste nám přiblížila, dejme tomu, že bych si u vás chtěla projít rituálem takové odvahy, že bych chtěla projít po rozhažávaném úlí a střepech. Jak byste mě na to připravili a jak já bych se na to měla připravit a projít s tím? Jak to u vás funguje? Tak my vlastně máme navazující druhý ročník výcviku, ale samozřejmě do něj můžou vstoupit i ženy, které neprošly tím prvním. A ten se zaměřuje na živly. A to je vlastně moje velká vášeň. A každý ten víkend se zaměřuje na jiný živel, na jiný element. A je to rozdělené na oheň, voda, země, vzduch. Mm-hmm. Kdy na začátku na jaře vlastně začínají růst ty kytičky a vlastně ten oheň se dostává do země a dostáváme se do té energie. A během toho víkendu pracujeme s tímhletím živlem. Pracujeme s tím, aby jsme si dovolili podívat se na to, co je naše vášeň, co je naše radost. Dokázali to ukázat světu, ale i sami sobě. A samozřejmě je to potom spojený i s tím přechodem požhavým uhlí, ale my pracujeme tím způsobem, že vlastně celý víkend se na to připravujeme. Tvoříme různé rituály a zároveň i velkou a hlubokou úctu máme k tomu ohni. Takže my vlastně si připravujeme to dříví. My vlastně děláme celý rituál okolo toho, kdy vlastně dáváme obětinky jako květiny a třeba vykuřovadla. A vlastně zapalujeme tam každý svíčku, kdy vlastně to, co chci já jít v tom svém životě, tak aby každá jsme to dala a společně jsme vytvořili to uhlí, kdy my vlastně pak pečujeme, zapálíme to a pečujeme o ten oheň. Uvědomujeme si to jeho sílu a zároveň i
máme tu hlubokou vděčnost, protože kdyby nebylo ohně, nebyl by život, kdyby naše srdce netlouklo, což je jako oheň v tom našem těle, tak vlastně tak nemůžeme žít. A důležitý právě pro mě v životě je to se propojovat s těma živly, najít je v sobě a najít je i okolo sebe, v té přírodě, protože potom člověk žije úplně jiné energii a je jinak jako nabitý a pozitivní. Takže vlastně potom pracujeme i s tím uhlím, že jak už to hoří, tak pracujeme celým tím ohněm, což je velmi důležitý. Není to takový, že vlastně někdo přijde a šup, šup, honem jdem a máš jako tu odvahu. Že vlastně máme tu pokoru k tomu ohni, že se o něj staráme, pečujeme o něj a potom následně přecházíme s tím, že není nutný přejít. Není to vlastně jako v těch korporátech, jako že musíš, dej to, protože když budeme dělat něco, co po nás někdo chce a necítíme to vevnitř, tak vlastně pokud bychom přešli, tak tam cítíme, že dělal jsem to kvůli někomu. A já to musím cítit, že to budu dělat pro sebe. Že se rozhodnu, že na konci uvidím něco, pro co já si chci jít v tom životě. A tím, že nás jako malí učili, jako dávej pozor, oheň, ono tě to spálí, nebo nešlapej na to sklo, ublížíš si, tak je tam vlastně i to, co o té společnosti, že já vlastně překročím ty pravidla, překročím si ty vzorce, co mi ostatní dali, jaký mám být, co mám dělat, jaká mám být ta formička a přejdu si vlastně sám pro sebe nebo pro tu svoji vizi. A myslím si, že tohle to je vlastně hodně důležitý. Napojit se na to svoje tělo, protože když já se napojím na svoje tělo, mám propojenou hlavu s tělem, což teďka vlastně často, když vedu meditace, tak cítím, že ženy nejsou propojený hlava a tělo. Že často jedeme v tom smyslu, jako dám si kafe, 3, 4 a jedu. Ale vlastně je potřeba být propojený sám se sebou, vědět to, co si přeju, naslouchat ty intuici a jít. A pak vlastně je to kouzlo, jako na konci je takovej ten obrovský pocit, jakože já jsem to dokázala. A vím, že v životě, když si něco řeknu, tak to opravdu dokážu, protože jsem dokázala tady to. Stává se někdy, že třeba ta žena má takový strach, že prostě přes to uhlí nebo přes to ty uhlíky sklo, neprojde, ale přesto vnitřně ten rituál absolvuje? Stává se to někdy, že to třeba nedotáhne fyzicky, ale vnitřně... Jako za tu dobu, co to děláme, se nám to nestalo, ale vím, že některé ženy řekly, že já to vlastně nepotřebuju, protože vím, že si pro to, co chci ve svém životě, dokážu dojít i bez toho. Nemusím přesvědčovat sama sebe. Někdy je to o tom, jakože když zvládnu tohle, tak zvládnu i něco jiného. Jakože někdy vlastně musíme se fyzicky přesvědčit o tom, že to dokážem zvládnout. Opravdu to propojit to tělo a mysl. Ale když si tam předtím uvědomí, že já to vlastně nepotřebuju, tak to je taky obrovská a hluboká síla. Samozřejmě si to uvědomí taky díky tomu, že pracuje s tou svojí myslí a s tím tělem už vlastně od začátku toho víkendu, nebo se napojuje, komunikujeme i předtím, vidí různý videa, nebo vlastně komunikujeme po internetu jako živě. Takže to mi přijde právě úžasný, že si každý na té svojí cestě dojde k tomu, co tam potřebuje, k té informaci. My potřebujeme to zažít. Určitě. Takže na jaře je ohnivý rituál, v létě... V létě okolo slunovratu, který se teďka blíží, tak je vlastně rituál zaměřený na vodu, na očistu těla a emocí. Voda hodně pracuje s emocemi, aby jsme dokázali všechny ty svoje zamrzliny a takový ty stuhliny, co máme v těle, co jsme někdy jako vydrželi, nebo jsme zmrzli, aby jsme jako přežili, tak aby jsme dokázali vlastně pustit z toho svého těla a napojit se na něj a došli si vlastně po těch střepech. Je to o tom, nemusíme nikam běžet. Je to o tom vlastně pomalu, pomaličku si uvědomit každý ten krok a to tělo a ta intuice opravdu ví, kam má šlápnout, i když jsou tam střepy takovýhle špičatý. Že my vlastně celý víkend pracujeme s tím sklem, že rozbíjíme něco, vlastně tu formu v té lahvi, že my rozbíjíme něco, co jsou ty naše překážky, ten náš džin, kde jsme třeba schovaný v té lahvi, potřebujeme se pustit. Jakoby bloky. A myjeme to sklo, očišťujeme ty emoce, očišťujeme nás a pak vlastně takhle celou dobu pracujeme s tím sklem, že si ho připravíme, zase uděláme rituál, uvědomění, že co dostáváme díky vodě do svého života, že nás vyživuje, že dokáže nás omýt a díky tomu pustíme všechno to, co potřebujeme. Tak pracujeme s tím a pak vlastně vyvrcholíme tou prací, ten přechod. Já si dokážu představit, že ty rituály provází ještě hodně silný vnitřní procesy těch žen, třeba, že si popláčou nebo pokřičí.
Když se uvolňují všechny ty bloky nebo to, co vlastně rozvíjíte venku, tak se rozvíjí i vevnitř. Takže vlastně jste i takovou duševní oporou, jich nejste? Určitě to není určitě, tak, že určitě. Celou dobu se tam smějí a užívají to vůbec si to. Ne. Já se to myslím. Je to vlastně o tom, že je tam bezpečný ženský kruh, že víme, že kdykoliv může přijít podpora a zároveň dáváme ten prostor pro ty slzy. Ne, není to o tom, jakože nebreč, to je dobrý. Ne, je důležitý právě ty emoce a ty slzy, ten smutek, dostat to ven, pustit to, protože my to často v sobě držíme a to tělo pak začíná být zanešené a vlastně se objevují různé nemoce. A tohle je pro nás hodně důležitý. Je to vlastně cesta kněžky je o té podpoře toho člověka, o tom, jak mluvím, tak i žiju, protože když někdo mluví a nežije to, tak samozřejmě to je úplně o něčem jiném. A tahle ta podpora vlastně lidí, to je vlastně celý můj život. To už mě jako vede od malička, že tahle cesta už vlastně byla jasná, jenom to bylo různými oklikami. A ty ženy vlastně mají prostor sami pro sebe, mají prostor vstoupit do té přípravy, do různých rituálů a všeho, co tam děláme, protože se napojím na tělo skrz i různé meditace, skrz tance, skrz ty rituály, napojení se vlastně na ty živly, práce s tím. A samozřejmě můžou se to účastnit a nemusí, když to necítí a cítí, že mají v sobě nějaký proces, tak vždycky, vzhledem k tomu, že je nás tam dost lektorek, se můžeme věnovat i individuálně té ženě, aby si tím mohla projít, aby to mohla pustit, aby to mohla zpracovat a nikam si to už nenesla. Protože často si za celý život noseme spoustu věcí nabalených a může to být něco, co jsme nabrali včera, anebo jako děti. A vlastně tam můžeme pouštět všechny tyhle ty věci. A to je důležité, pustit to a moc svobodně vykročit. Přesně třeba přes to sklo. Můžu to za sebou nechat a jít. Věřit sama sobě. To je nejdůležitější. Ano. Mít se ráda. A jestli jsem správně slyšela, vás tam je víc, těch kněžek během rituálu? Že tam není jenom jedna, která se stará o všechny? Ne, my vlastně vždycky máme tým, který teď jsme postupně rozšířili a máme tým, který provází tím rituálem, ale každá se třeba věnuje i těm částem, nebo je tam vlastně díky tomu prostor, aby někdo mohl se věnovat ty jedný ženě nebo jiným ženám. To je fakt důležitý, hodně. Takže to jsou ohnivé nebo ohňové rituály, tam asi většinou probíhají spíš takové ty emoce mužského principu, hněv, zlost, vztek, ale taky určitě i pláč. Pak jsou ty vodní nebo vodové, vodní. Vlastně u toho ohně to je spíš o té vášni, o tom, co chci dělat, co chci nechat rozhořit ve svém životě. Ano. A ty emoce jsou u vody, protože ona buď plyne, anebo se točí ve víru. Rozumím. No a třetí je pak je vzduch. Země. Pak je země, kdy my vlastně ohýbáme. A to probíhá asi v září, na podzim? Na podzim. Rovnodennost? Kdy vlastně ohýbáme krkem tyče. Takže to je zase o taky... O tom jsem v životě neslyšela. To je vlastně taky i o tom, jestli si jako dovolím, je to krk jako komunikaci, jestli si dovolím říct to, co já chci prožívat, tu hojnost ve svém životě. Protože země, vlastně když se dotkneme nohama země, tak cítíme tu hojnost a podporu. A země je o tom, o té hmatatelnosti toho, co si chci dopřát ve svém životě. Ale musím si proto vykročit. Musím ohnout tu realitu, ty svoje představy, že takhle to fakt nejde. Abych mohla vykročit a věděla, že takhle to opravdu jde. Čili tady vlastně je centrum vůle a vy ho posílíte tím činem, že ohnete železo? Jak to probíhá? Dáte se tam takhle tyč? Takhle tyč vlastně se ohýbá ve dvojcích, kdy my opravdu ty dva lidi, kteří se tam setkají na tom víkendu, vědí, že jsou energeticky na sebe napojení. Ale to si myslím, že pozná každý, když někam vstoupí. Kdyby to bylo pár třeba? Tohle to právě by byl úžasný rituál pro pár, protože věříme spolu, ohnem spolu tu tyč. To jsme dělali vlastně minule, kdy jedna z účastnic tam měla partnera. Ano. Který tam přijel a spolu ohnuli tu tyč. Čili a vlastně následovalo potom tyče a dají si povela. Vykročej spolu prostě do toho. Každý si tam představí to, co chce v tom životě ohnout. Oni ohýbali spolu, aby následně za nějaký čas měli teda svatební rituál a aby ohnuli spolu tu realitu.
Ale pořád, jako, když je to každý, když je to vždycky někdo jako jiný, tak on tam zatím má to svoje. Když je to pár, tak mají společnou. Takže to je vlastně takový hmatatelný. Je to v období vlastně zaměřený na zemi, na plodnost, na hojnost, protože je podzim, máme vlastně ty plody, všechno dozrává, listí se začíná barvit. A je to o tom dovolit si být tou královnou ve svém životě, protože ten podzim je vlastně v našem životě to, že my jsme celý rok pracovali a teď dostáváme ty plody a můžeme si pro ně jako dojít. Sklízíme. Uvědomit si to, co jako, jestli to přijmu, i to, co jsem tolik tvrdě dřela, tolik jsem to chtěla, a jestli si jako dovolím, aby mi někdo řekl, ty jsi dobrá. Mnoho z nás žen si to jako nedovolí, nebo řekne, ne, to byla samozřejmost. Ale to jsou takové věci, kde si uvědomujeme ty svoje dary. To, co já umím. A otvírám a dávám to světu. A někdy se bojíme, šmudláme si to doma, ale opravdu tam vlastně v tom bezpečném ženském kruhu se to můžeme tomu otevřít a říct, tohle jsem já. A to mnohdy je hodně těžký. To věřím, obzvlášť pro ženy, jelikož ten systém jim to tolik neumožňuje jako mužům, tak určitě se tam musí hodně překonat. Některé, které to mají hodně potlačené, tak se dokážu představit, že i to je proces. Určitě, my vlastně tam děláme spoustu těch rituálů, nejenom tenhle ten, ale spoustu těch rituálů, protože země ten prostor, toho, ty akce. Ten země je vlastně prostor pro to uvědomit si to svoje tělo, to je to hmatatelné, pečovat o sebe, protože my ženy často pečujeme o všechny a my jsme ty poslední, který večer padneme únavou kolikrát a jako dovolit si, že o mě někdo pečuje. A v tom bezpečném ženském kruhu se to dá. A tam si to vyzkoušíme a můžeme to přivést do té reality společně s těma svýma darama, který můžeme dávat a ukazovat světu. Je to důležitý. Každý ten rituál je důležitý, aby jsme pocítili sami sebe a zase nějakým jiným vlastně jiný sféře vykročili v tom svém životě. Zase nějak jinak. No a poslední rituál je zimní slunovrat. To je vlastně zaměřený na element vzduchu a na lámání šípu. Taky vlastně krkem. Tak to jde určitě jednodušeji než ta tyč. No, to záleží jak komu. Jo, že každý vlastně cítíme v těch přechodových rituálech, že něco je pro nás těžšího. To je zajímavé. Můžeme si to jako projít jako celý rok za sebou, což je vlastně krásný, protože v každém tom období přijímáme něco a pracujeme vlastně na sobě. To je o hluboké práci sami se sebou. A tenhle ten šíp je vlastně, kam já chci vyjít, co je moje vize, kam chci vystřelit a vědět přesně, co je můj cíl. Samozřejmě tam mícháme byliny, což je úplně úžasný, já to miluju. Vytváříme vykuřovadla, takže všechny ženy přineseme svoje byliny, vytvoříme směs a pak všechny vlastně svýma vlastníma rukama tvoříme i tyhle ty byliny, protože vlastně vzduch je spojený vlastně i s tímhletím vykuřováním, očišťováním těla, očišťováním prostoru, kdy vlastně se tam učíme i rituály, kdy může být třeba přivítání nového domova. A my jako kněžky se často scházíme u někoho doma. Vlastně to je taky takový přechodový rituál, kdy očistíme ten domov, požehnáme jim, požehnáme rodině. Takže vlastně tady se učíme během každého toho víkendu i těchto další ty rituály, jak podpořit na cestě sami sebe, ale i ostatní. Což je krásný. No co je? A teď mi vlastně dochází, že vlastně vzduch je pružnost. A spousta lidí vůbec nejsou pružní. Nebo lehkost. A že vlastně ten šíp, to zlomení toho šípu, kdo tam má blok v té pružnosti, tak určitě přesně, s tím má problém. Přesně. Protože vlastně rychlost, pružnost, přizpůsobivost. A je to vlastně bytí, jak jste naslouchání řekla. Sám sobě, že to je vzduch, je takový to ticho. A nebo vnitřní uragán, kdy jako spoustu myšlenek. Je to o tom soustředění se opravdu sám na sebe a na ten svůj cíl. A pak můžu vykročit. Když tam bude, jako někdo mi říkal, že bych měla tohle nebo tohle, tak vlastně se nemůžu soustředit opravdu na ten směr, na to, co v tom životě potřebuju i třeba vyřešit. Vlastně často tam tvoříme i vize na další rok, anebo si představíme třeba, já vlastně, když jsem to dělala poprvé, tak jsem chtěla jít vlastně za láskou. Měla jsem tam, každý jako vytvoříme si obraz, tak jsem tam měla srdce. A vykročila jsem za tou láskou, jako bezpodmínečnou láskou. A to je úžasný, protože já jsem to chtěla. Chtěla jsem jako to naplnit ve svém životě. A
to je to důležitý, vlastně, aby jsme opravdu věděli, co chcem. Uvědomit si to. Tady a teď. A jdu si proto. Jsou ženy, které absolvují celý ten kruh během jednoho roku, všechny ty rituály? Jsou ženy, které absolvují celý ten kruh. A jsou i ženy, které absolvují jedničku a mezi tím tyhle ty elementy. Takže měli jsme ženu, která vlastně byla těhotná a chtěla zvládnout celý vlastně těch devět víkendů. A opravdu to dá. Vy máte ještě mezi tím rituály, ještě mezi... My máme vlastně ten první výcvik. Rozumím. To je vlastně 5 víkendů a potom tyhle ty 4. A je to jakoby mezi sebou. Protože vždycky vlastně jak začíná jednička, to je vlastně dívka. Je to jako v době úplně počátku jara, takže vlastně mezi tím pak je ten oheň. Jo? My to máme prostě opravdu podle toho kola roku. Takže ona zvládla i tohleto, protože chtěla projít a být očištěná pro to, než porodí, aby to miminko mělo ten život, aby ho měla očištěný tak, aby mohla zpracovat všechno to, co je potřeba. To musí nastat obrovská změna v osobnosti toho člověka. Jako musím říct, že vlastně na začátku mě vždycky zajímají ty příběhy těch žen. Proč? Protože vlastně celý život pracuju vzhledem k mojí profesi s příběhy lidí. Proč jsem se rozhodla? Co se mi stalo? Že už vím, že teď chci jít tou svojí cestou. To neznamená, že se změní natolik, že nebude v kontaktu s rodinou, že všechno tohle to skončí. Ne, protože oni chtějí vlastně v lásce fungovat tak, ale pro sebe, protože je to jejich život a i pro rodinu. Aby to dokázali propojit. A to je hodně důležitý. Určitě. Naopak, spíš je to víc ještě zakotví. Protože je to zakušení. Otevřenost, ano. Komunikaci. Vlastně dokážou vyjadřovat ty svoje pocity a napojit se na to svoje tělo. Říct si, co potřebujou. A potom musím říct, že třeba i v rodině se otevřou. To je úplně prostě obrovská změna. A je tam veliký porozumění. Teď mi ještě prozraďte, máte tam nějakou věkovou hranici, že třeba i stará dáma, starší dáma, kdyby chtěla absolvovat slunovraty a rovnodennosti, řeknete, vy už jste příliš a to stará, vás už mezi sebe nevezmeme, nebo zase ty jsi moc mladá? Ne, my to vlastně nemáme omezený věkem, ano. Ale samozřejmě většinou, pokud je tam někdo nejmladší, tak... Jestli tak jako si vzpomínám, tak to třeba bylo 18, že vlastně nastupovala do toho výcviku, do té jedničky. Mnohdy vlastně v té dvojce, v té živloví někdo přijde ochutnat jeden víkend, aby zacítil a věděl, jestli opravdu chce a pak nastoupí do jedničky, do toho celého cyklu. A nemáme žádný věkový omezení, protože je úžasný, jak ta moudrost žen, kdy procházejí tím životem, se tam setká a každý má nějaké zkušenosti a není to o tom říkat jako, že já ten svůj život jsem dělala dobře, já ti radím, abys dělala tohle, ale o tom, že vlastně v tom sdílení můžeme najít něco, co nás nenapadlo v tom životě jako řešení pro nás, protože když je nás tam třeba 20, tak každý prostě řekne třeba nějaký ten svůj příběh a my tam máme obrovský aha momenty, jakože jo, tohle to proč mě to nenapadlo, je to úplně jednoduchý. A nebo tu podporu jako, že je, tak já jsem fakt normální, nejsem v tom sama, jako tohle je běžný u žen, jakože nemusím být ta krásná, úžasná, nejlepší, ale taky něco cítit. A to je velké jako uvědomění. A uzdravování. To ženství. Je to očištění a vlastně i jako zpátky v těch našich kořenech. My vlastně čistíme i hodně, pracujeme s těmi předky a očišťujeme ty ženské vztahy, tu hodnotu těch žen. A to si myslím, že je jako potřeba. A když by nějaká žena, dejme tomu divačka, měla zájem u vás stát nebo si projít zasvěcením na velekněžku nebo kněžku, na kněžku, co má dělat? Tak vlastně tady stačí se přihlásit přes náš web Kněžka Bohyně a projít tím prvním výcvikem, kdy vlastně tam je těch 5 víkendů a na konci to končí zasvěcením, tím posledním. Mm-hmm. Samozřejmě jsou ženy, které se rozhodly, že neprojdou zasvěcením, přijeli na ten, protože nechtěli vlastně dávat slib někomu. Oni se rozhodli, že ho dají sami sobě. A přesto to můžou absolvovat a dát ho sami sobě? Ano, protože my vlastně
musím říct, že ten slib dáváme samozřejmě bohyni a něčemu většímu zemi, že opravdu budeme žít v souladu sami se sebou a s přírodou, ale největší ten slib opravdu dáváme sami sobě, protože tenhle život je náš a nikdo jiný ho za nás žít nebude. Takže prostě se vám ozvat a vy už se s ní popovídáte o tom, jak co. Určitě. Můžeme si napsat nebo zavolat. Já moc ráda komunikuju vlastně o tom výcviku. To je, jsem díky tomu našla něco, že jsem se mohla vlastně vrátit zase zpátky, jak jsem byla jako malá holka, která prolezla každý keř a vnímala tu přírodu a to prostředí a co, kde je byla napojená, než ten systém nás často uvalí v té škole někam jako úplně jinam. Víte, co by mě zajímalo? Jak vypadá váš soukromý život? To znamená, jestli to kněžství se nějak otiskuje v vašem soukromém a pracovním životě? My vlastně jako každá kněžka to máme jinak, protože každá jsme originál a jedinečná. Takže můj život byl takový, že já jsem vystudovala speciální pedagogiku a pracovala jsem s postiženými dětmi, pak 10 let ve výchovném ústavě s problémem mládeží. A teď pracuju v neziskovce a podporuju vlastně ženy samoživitelky s dětmi, které jsou v krizi a v nouzi a pomáhám jim nastartovat ten život, což vlastně stejně tak se dá propojit s těmi rituály, kdy je to důležité si uvědomit sám sebe, co chci, protože často jsme ve změti těch problémů a nedokážem z toho vykročit ven. A stejně tak jako sociální pracovník pomáhá těm lidem vykročit, tak vlastně jsem si uvědomila, že i ta kněžka, že se to všechno krásně propojilo. A že jakmile jsem se stala kněžkou, tak vlastně tam přišla pro mě i změna té profese, že jsem začala pracovat se ženami. Takže pracuji se ženami tak i tak. A celý se to jako propojilo a zharmonizovalo v tom, že je to vlastně o tom, že pomáhám těm lidem vykročit v tom svém životě. A to je pro mě důležitý. A celý vlastně musím říct, že se to opravdu propojilo a dává to velký, hluboký smysl. A je to úplně o něčem jiným. Protože můžu propojit ty svoje znalosti ze speciální pedagogiky a ty svoje dlouholetý přes 20 let zkušenosti sociálního pracovníka s tímhletím napojením se sám na sebe a na přírodu a na všechno, na rodinu, na děti. Je to úplně, musím říct, jiný rozměr. Je to důležitý. Čili vy tím žijete od rana do večera v podstatě jak v té spirituální rovině, tak v té hmotné rovině. Je to vlastně propojení. Samozřejmě taky pracuju v kanceláři a v administrativě a tak. To každý máme něco takového, co je potřeba. Ale opravdu tak, jak mluvím, tak žiju. Je to pro nás důležitý si uvědomovat sám sebe a vlastně kromě tady toho dělám i meditace, takže to se opravdu všechno jako dokáže prostě propojit a musím říct, že když pracuji s jakýmkoliv klientem, s ženou, s kterýkoliv té sféry, tak se dokážu nacítit na to, co ona aktuálně potřebuje. Co je tam potřeba, jak v té mysli a v tom těle, tak samozřejmě i na těch úrovních, které je potřeba zařídit. A to si myslím, že je opravdu úplně jiná podpora. To rozhodně. Až takovou malou otázečku, jestli si můžu dovolit. Stává se vám někdy, že se na vás obrátí muž a chtěl by skrze vaši energii, vaši péči si nechat uzdravit svůj ženský princip? Myslím, ženský princip sobě. Svoji vnitřní ženu. Občas ano. Ale není to tak častý. Já zjišťuju, že tam, kam já stoupím, tak jsou pořád ženy okolo mě. Ale na meditace chodí i muži a vlastně pracujeme i s tímhletím tématem, že potom přijdou za mnou zvlášť. Ano, takže vlastně že potřebují. Oni si ochutnají, jak to vypadá, jak vlastně vypadá něco, co dřív taky bylo různě handlivý, že si lidi pod tím nedokázali představit, jako co to je. A že jako ochutnají, jak to vypadá, dokážou si mě představit, jak vypadám, jak mluvím, protože potřebujeme hodně v tomhletom poradenství se nacítit na toho poradce, jestli nám sedí, jestli opravdu se můžeme otevřít a dokázat s ním mluvit. A to takže občas muži taky. Ale ne tak často. Myslím, že jiný kněžky vlastně je častic kontaktují muži. Mě tolik ne. A nebo si ho k sobě vezmete do poradny, jako na poradenství. Jestli se smím zeptat, kolik je vás vlastně těch velek nebo kněžek? Kolik vás je? Tak teďka aktuálně je nás přes 150. 150? Já vím, že jsme loni měli snad 150, no, ale to je vlastně jenom z našeho výcviku.
protože ještě i na Slovensku je výcvik a na Moravě a tak, takže jenom nás je jakoby přes 150. No. Takže nás hodně a různě se jako rozrůstáme a přibývá nás to, takže to úplně jako nemáme přesně teda spočítaný, ale myslím, že loňský rok to bylo, nebo předloňský rok bylo snad 121, to bylo takový hezký číslo a pak vlastně zase jakoby s každým výcvikem nabydou další ženy a další ženy a úžasný na tom je to, že o co se víc rozšiřuje ten kruh, tak se podporujeme mezi sebou a děláme i ty rituály pro sebe. Ty předporodní, jak jsem říkala, to očistu domova. A vlastně zapojem do toho i tu rodinu. Jakože třeba moje tříletá dcera byla vlastně očišťovat domov jiný vlastně kněžce. Jo? Že jsme se takhle všichni jako zapojili a čím je nás víc, tak ta komunita se víc podporuje a je to krásný. No to je nádhera. A dokážu si představit, že někdo vyhledá vás, protože jste pro ně ten správný typ, třeba ne úplně s věnečkem, ale spíš taková zemitější a živelnější, nebo živlovější. A ten zase jiný má rád něco takového hodně éterického s věnečkem na hlavě. Každý z nás potřebuje něco jiného. Přesně někdo tak. Potřebuje vlastně třeba ženu, která je taková vzdušná, éterická jako potřebuje vzdušně jakoby tím províst. Mm. Někdo potřebuje někoho jako silného, aby ho cítil jako oporu. Přesně. Protože ke mně přijdou lidi, kteří říkají, já nevím, jako tu cestu neznám, kudy mám jít, prostě mám strach, bojím se a cítí ve mně, že já jsem ta opora, že já jsem ta pevná. Tak. Přesně to bych z vás cítila. A někdo potřebuje takový to jemný, jako pojď, vykročíme spolu pomalu a vlastně ve mně, o mě se můžou opřít a vykročit. Ano. A i tím, jak jsme věkově, vlastně z těch lektorek každá věkově jinde, tak každý z nás vlastně vyzařuje něco jiného a ostatní si do nás jako projektují vlastně dá se říct i někoho třeba, který jako je třeba pro ně známý nebo je podpořil v tom životě. A většinou určitě matku. No, buď matku, anebo sestru třeba, anebo babičku, že tam vlastně cítí i tu esenci, i když třeba může si vlastně projektovat babičku do někoho, kdo je mladý, ale cítí tam něco společného, nějakou tu energii a vlastně spolu můžou zvládnout ty věci. Dámy, jsem z vás nadšená. Budu vám přát hodně štěstí, děkujeme, hodně energie, ať se vám daří a ať je těch knížek v Čechách co nejvíce. To vám moc přeju. Děkuji moc. Já vlastně si myslím, že je důležité, aby bylo co nejvíce vědomých žen, které se mají rádi. No, jasně. Aby jsme mohli prostě být napojení sami na sebe a to je důležité, protože i pro vztahy, pro všechno, pro děti, pro rodinu je tohle pro nás nejdůležitější, sami pro sebe. Hlavně. Ano. Takže držím vám palce, jste úžasné. Mějte se. Děkuju.